Ahoj, vítejte u dnešní epizody. V tomto díle se podíváme, jak investovat v roce 2021. Tento formát videí teďka vychází skoro u každého, takže i u mě to nebude výjimkou. Je toho docela dost, pojďme na to, projdeme to všechno společně. Jako první bych začal u toho, co je špatně a čeho bychom se měli vyvarovat. To nejhorší řešení je, když člověk v dlouhodobém horizontu nedělá nic, nemá investováno. A tím pádem tak přichází o možnost nějakého zisku, výnosu a především složeného úročení. Předpokládám, že to asi nebude problém většiny lidí, kteří sledují tento kanál, protože asi pravděpodobně máte zainvestováno a vy, kteří jste tady například nově a teprve o tom přemýšlíte, není to nic těžkého, můžete postupně začít také. Od toho všeho lze snadno přejít k dalšímu problému a to je držet velké množství hotovosti. Ten, kdo sedí na velké hromadě keše, tak určitě by měl vědět, že existuje něco jako inflace, která mu užírá část hodnoty z těch jeho peněz. V současné době bychom tedy mohli říci, že cash is trash, tedy cash je odpad, pokud ho držíte dlouhodobě a nic s ním neděláte. Jenže i tady existuje jistá výjimka. Cash is king neboli hotovost je králem a to právě jenom v krátkodobém horizontu a to pro případ, že by došlo k nějaké korekci trhů, akcie by se propadly a vy byste potom mohli nakoupit výborné, vynikající podniky za skvělé ceny. V momentě, když byste neměli dispozici žádnou hotovost, tak byste tento moment prošvihli a nemohli byste nakoupit takto vyklasané akcie proto je vždycky dobré mít nějakou hotovost stranou. Být 100% v keši je nesmysl v dlouhodobém horizontu, ale nějakou část vašeho majetku v hotovosti je potřeba mít pro ty příležitostné nákupy za ty skvělé ceny, které se mohou čas od času objevit. Určitě je dobré mít ten cash někde uložený, aby vám z něho tolik neužírala inflace, takže potom se tu nabízí dvě možnosti a to jsou buď spořící účty nebo termínované vklady u bank. Všichni víme, že v současné době jsou ty úrokové sazby na těchto produktech mizerně nízké, takže zrovna vynecháme termínované vklady, to je ještě horší řešení, protože tam ty peníze musíte mít po nějakou dobu vázanou a vy potřebujete k tomu cache mít okamžitý přístup, protože když by se propadl trh rychle, jako to bylo třeba na jaře v roce 2020, tak je potřeba na ten cache si hnedka šáhnout a je. Potřeba si ho okamžitě poslat k brokerovi a tam nakoupit akcie. Pokud byste museli půl roku nebo rok čekat, až vám vyprší termínovaný vklad, tak je to prostě nesmysl. Jediná možnost, která nám tu vlastně zbývá, kam ty peníze uložit, tu hotovost, tak to jsou ty spořící účty, ale i tam jsou ty úrokové sazby zoufalé, tragicky nízké. Proti inflaci tím vaši hotovost určitě neochráníte, ale maličko maličkým způsobem alespoň zmírníte její dopady. Zde se můžeme podívat na graf vývoje úrokových sazeb v USA za posledních 25, možná 30 let. A vidíte, jak to tady šlo, nejvyšší ty úrokové sazby byly kolem roku 1980, tedy 15% zhruba, no od té doby se to postupně snižovalo, tady vidíme tu finanční krizi 2008, od ní to spadlo na nulu. Tady v roce 2017-18 to FED už začal postupně zvyšovat, ale potom zase přišel koronavirus a jsme zpátky na nule. Máme tu i graf vývoje úrokových sazeb u nás v eurozóně od roku 2000, takže vidíte, jak se to pohybovalo, tady kolem 4%, potom přišla ta finanční krize a od té doby to kleslo k procentu a potom ještě níž a od roku 2016 se stále držíme na nule. Pro zajímavost tu mám ještě graf úrokových sezeb desetiletého amerického státního dluhopisu. Zase je to někde od roku 1971. Tady zase vidíte ten růst s tím, jak byly ty vysoké úrokové sezby podle tady toho grafu. Tak se to samozřejmě projevilo i na tom desetiletém státním dluhopisu USA. No od té doby to postupně klesá a v současné době je to těsně pod 1%. Takže i tady je to dost mizérie. U nás v Evropské unii je to ještě horší a některé státy mají myslím dokonce i zápornou úrokovou sazbu na těch státních dluhopisech. V prostředí nulových úrokových sazeb se potom nemůžeme divit, že ty spořící účty mají takto malé výnosy a lepší to není ani u dluhopisů s investičním ratingem. Co se potom stane je to, že část investorů Místo dluhopisů raději zvolí některé akcie, no a tím pádem nám to potom nafukuje i ten akciový trh jako celek. Tím bych se tedy přesunul k dalšímu bodu, a to jsou akcie a akciový trh. Tady na tomto grafu indexu SP500 vidíme, že se nachází na svých historických maximech, a to navzdory tomu, že nám na jaře přišel koronavirus, způsobil uzavírky ekonomiky, akciový trh se propadl. No ale potom v březnu se to otočilo, zpamatoval se a teďka atakuje svoje rekordy. V současné době považují ten akciový trh za dosti předražený a neodpovídá realitě. Sice jsme si v některém z minulých videí říkali, že akciový trh nemusí odpovídat skutečné ekonomice, ale to nevadí, prostě investoři spíše sází na budoucnost a očekávají ty zisky v budoucnu. Investoři mohou mít v budoucnu pravdu, anebo se také mohou šeredně mílit. Obě dvě možnosti jsou možné, do budoucna nevidíme, takže jediné, co nám zbývá, je prostě nějakým způsobem se na to připravit, adaptovat se, abychom nebyli překvapeni, pokud by třeba došlo k nějakému zhoršení akciového trhu a ekonomiky. Ta valuace celého toho indexu, Těch 3703 bodů mi přijde naprosto šílená, když si to porovnáte tady s tím únorem 2020, kdy ekonomika normálně fungovala, šlapala. A tehdy to bylo takto níž. A od té doby se sice objevila vakcína, ale veškeré ty problémy ekonomiky díky tomu koronaviru vůbec neodezněly. Jo, ale index už je teďka takhle hrozně vysoko. Prostě nemyslím si, že by měl být tak to oceňovaný trh podle mě by se měl pohybovat spíš tady kolem 3000 maximálně. No ale nejsem většinová investorská veřejnost, oni si myslí něco jiného a takže hrnou všechny své peníze do akcí a táhne to celý ten index nahoru. Tady je totiž problém v tom, že tu krizi na začátku roku 2020 vyžehlili vlády a banky tím, že začaly tisknout enormní množství peněz. Za normálního stavu by to probíhalo tak, že některé zadlužené podniky by museli ukončit svůj provoz nebo by zkrachovali a také někteří zaměstnanci by přišli o práci a museli se registrovat na úřadech práce. Trh by se tím pročistil, ustálil se na nějaké rozumné hodnotě a pokud by všechno tohle přešlo, tak by zase začala ekonomika normálně růst. Jenomže nic z toho se nestalo, a místo toho se všechny problémy vyřešily tak, že se prostě natiskly prachy v obrovském množství. Myslím si, že je to dobře vidět tady na tomto grafu United States Money Supply v průběhu času, jak se tisklo nové peníze, ale tady v tom posledním roce vidíme ten obrovský skok skoro vertikálně směrem nahoru. Takže to je ono. Mnoho lidí neustále kritizuje ten FED za to tisknutí peněz, ale zapomíná se také na to, že tento trend funguje po celém světě. Stačí se přepnout na eurozónu, vidíte, že ten graf je podobný, rostoucí, a to samé potom platí i pro Čínu. Takže jinde se to o moc nelíší a funguje to úplně všude stejně. Otázka tedy zní, kam jdou všechny tyto vytisknuté peníze, protože když jdete do obchodu, tak tam žádnou obrovskou inflaci nevidíte. Kam se to tedy všechno přesunulo? Přesunulo se to právě do těch akcových trhů a máme tu takzvanou asset price inflation, inflaci aktiv. Myslím, že všichni víme, o jaké podniky jde, jsou to ty velké technologické podniky s obrovskou tržní kapitalizací, stačí se podívat i na tu jejich výkonnost za poslední rok. Jsou to opravdu obrovská čísla a myslím si, že neodpovídají realitě. Jako dokonalý příklad poblázněnosti trhu si myslím, že nám tady krásně poslouží nedávné IPO v společnosti Airbnb, na které jsem dělal video. Původně ta společnost chtěla upsát ty akcie, myslím, za cenu 60 až 62 dolarů, něco kolem toho, ale pak se rozhodli, že by bylo lepší možná to trošku zvýšit, aby na tom vydělali více peněz, takže dali cenovku 68 dolarů. Realita však byla taková, že investoři se naprosto pobláznili a byli ochotní hned na začátku za tu společnost, za ty její akcie zaplatit dvojnásobek. Podívejte se na to, cena kolem 147-145 dolarů. Airbnb dokonce měla program přednostního úpisu akcí pro lidi, kteří například nějakým způsobem pronajímají svoji nemovitost na té platformě Airbnb. Bylo to samozřejmě omezeno nějakou částkou, ale ten člověk, který tuto možnost využil, tak během jednoho dne vlastně zdvojnásobil svoje peníze. V současné době mě ten akciový trh přijde totálně pokroucený, je to prostě tím, jak do toho strkají prsty ty různé vlády a centrální banky, jak to stále nějakým způsobem ovlivňují. A to se mi nelíbí, prostě radši bych byl, aby tomu nechali volný průběh, aby se to všechno samo pročistilo. Kdo z vás má nakoupeny akcie těch velkých technologických společností a máte na nich velké zisky, tak možná by stálo za zvážení zda neodprodat nějaké kousky, nerealizovat alespoň nějaký zisk v současné době. Vemte si, že máte ještě pár dnů měsíce prosince, takže pokud byste prodali akcie, řekněme, do hodnoty 100 000 korun, tak stále nemusíte z toho platit žádné daně. No a pokud by příští rok došlo k nějaké další korekci, tak by se vám ty peníze možná hodily a mohli byste zase něco levněji přikoupit. Ale to je jenom taková možnost. Já osobně bych to asi udělal, maličkou část bych určitě odprodal, ale je to na vás, jak se sami rozhodnete. Co bude asi nejlepší řešení v takovéto době, tak to je potom aktivní vyhledávání nějakých podniků, hledat ty, které jsou nějakým způsobem podhodnocené, možná se koukat na nějaké small caps, mid caps, tedy ty s tou menší tržní kapitalizací, které třeba nejsou v žádném indexu velkém a tam by se dali ještě najít docela dobré společnosti, které jsou i docela rozumně ohodnoceny. A samozřejmě je tu ještě možnost investovat na jiných burzách než jen v USA. Máme tu Evropu, máme tu Emerging Markets, takže i tam si myslím, že najdeme docela dobře oceněné společnosti. Myslím si, že je dobré mít v portfoliu i nějaké dividendové akcie pro ten tzv. pasivní příjem, který z nich plyne. Pro případ, že by došlo k nějaké dlouhodobější korekci a než bych se začal trh zase otáčet směrem k růstu, tak byste měli alespoň zisk touto formou a nějakou hotovost by vám to přineslo. Co se potom týká podílových fondů, tak těm bych se asi úplně vyhnul. Nevím, co by mě na to mělo lákat. Samozřejmě se musí počítat s tím, že tam jsou ty manažerské poplatky, které mám ukusují ze zisku. A už vůbec ne, pokud by to byl nějaký fond, který kopíruje nějaký velký index. To je prostě nesmysl podle mě. To už je lepší se raději vydat směrem ETFK, kde ty expense ratios, ty poplatky jsou velice nízké. Otázka zní, jestli teďka v době předraženého trhu nakupovat nějaké indexové ETFK spíš si myslím, že to nemá smysl, lépe je možná vyčkat. A nebo co se týká ETF, tak spíš se podívat někam jinam na něco specifičtějšího, jako třeba některá sektorová ETF nebo ETF pro různé emerging markets, azijský trh, Jižní Amerika nebo něco podobného. V současné době předražených akcí a akciového trhu může zase hrozit nějaká korekce a důležité je potom být připraven na to, co se stane po ní, jestli zase začne následovat nějaký růst, jako to bylo za posledních 10 let. Nebo může přijít prostě období, kdy ten trh půjde vodorovně a růst bude malý, řekněme třeba 1 až 3%. I to se prostě může stát. Během posledních 100 let se tohle několikrát opakovalo, dá se tomu říkat něco jako ztracená dekáda. Dělal jsem na to video, takže odkaz najdete tady nahoře, určitě stojí se to si opustit abyste věděli, co se může stát, a být na to připraven. V takové době si myslím, že je nejlepší držet tituly, které vyplácí dividendu, protože pokud trh neroste nebo roste meziročně velmi málo, kolem pár procent, tak ty dividendy určitě je dobré mít. Máte z nich prostě nějaký ten pravidelný příjem a ten zase můžete reinvestovat znovu do toho akciového trhu a pokud se zase ekonomika rozjede a začne nějaký rychlejší růst, tak do budoucna budete z toho vyloženě skvěle benefitovat. Přijde mi, že někteří lidé už si prostě myslí, že je standardem, že v akcie velkých společností rostou i několik desítek procent ročně a zapomínají na to, že také může přijít nějaká krize dlouhodobějšího charakteru. Poslední velká finanční krize tu byla už hodně dávno, no to je 11-12 let, a spousta lidí zapomene, navíc je tu také hodně nových investorů, kteří neznají nic jiného než jen agresivní růst za poslední dva nebo tři roky. Takže byl bych hodně opatrný a dělal bych všechno proto, abych ochránil svůj kapitál. Když si vzpomenu na rok 2008, tak v té době jsem akorát dodělal střední školu, dostal jsem maturitu a nějakým způsobem jsem žádné akci, akci trh vůbec neřešil. Jenom jsem věděl, že se říkalo, že je nějaká krize, ale protože jsem nechodil do zaměstnání, pokračoval jsem ve studiích dál, tak mi to nějak moc netankovalo, moc jsem to neřešil. Investovat jsem začal až v roce 2017, takže vidíte, že už je to poměrně vysoko a podívejte, co od té doby ten trh udělal, jak šel šíleně nahoru. Určitě bych byl v současné době opatrný a jak se říká hope for the best, prepare for the worst, neboli doufejte v to nejlepší ale připravujte se i na to nejhorší, abyste prostě nebyli překvapení, pokud by to nabralo opačný směr. Rok zpátky zhruba někde na začátku ledna, myslím 5. ledna, jsem dělal video, které se nazývalo Má smysl začínat investovat před krizí? Bohužel, toto video je zase aktuální. A myslím si, že je mnohem více aktuální ještě než bylo minulý rok. Smyslem toho videa bylo říci vám, že ano, má smysl začít investovat do akcí, i když je teďka takhle akciový trh předražený. Je to z toho důvodu, že vy si připravíte půdu, otevřete si brokerský účet, seznámíte se s tím, jak to funguje a připravíte si seznam akcí, které budete chtít koupit. Nikdo po vás nechce, abyste teďka koupili akcie za 100 000, 200 000, půl milionu, milion. Stačí klidně 10 000. Jenom prostě, abyste si to osahali, vyzkoušeli, koupili třeba jednu dividendou akci, abyste sami viděli, že ta společnost to skutečně vyplácí a ty peníze chodí. Když tohle z toho všechno máte připraveno a dojde k propadu akciového trhu, tak jako to bylo letos 2020 na jaře, tak vy už můžete začít nakupovat akcie. Pamatuju si, že co se stalo, bylo to, že spousta lidí chtěla okamžitě začít investovat díky tomu obrovskému propadu. No a protože byl obrovský, ale úplně enormní zájem nových zákazníků, tak někteří broukři, řeknu třeba Degiro nebo Lynx, měli takový nápor, ještě do toho samozřejmě covid uzavírky, že nestíhali zakládat nové účty. Takže se tvořily obrovské fronty a stalo se to, že například účet vám byl založen se spožděním i třeba jednoho nebo dvou měsíců. A když si vezmete tak dva měsíce, to už byl květen, takže vy jste tady přišli o docela dobré zhodnocení. Někdy to bylo třeba i 30 nebo 60 nebo 50%. Jenom kvůli tomu, že jste čekali, jenom proto, že jste to neměli připravené dopředu. Neudělejte tedy prosím znovu tuto chybu, že budete všechno řešit až na poslední chvíli, kdy bude se trh propadat, ale je potřeba se na to připravit už teďka, otevřít si účet, mít seznam akcí, abyste věděli při tom propadu, jaké společnosti nakoupit, protože už je budete znát a budete vědět, že tohle je skvělá cena, za kterou si tu akci můžete koupit. Myslím si, že k akciovému trhu je to takhle ode mě všechno, víc k tomu říkat nebudu, hlavně tady mějte nějaký svůj seznam kvalitních společností, které znáte, chcete je vlastnit, abyste je prostě mohli za ty výhodné ceny při nějaké korekci koupit. To je prostě asi nejdůležitější. Přejdeme tedy k dalšímu bodu a tím budou reality a nemovitosti. Jako první možnost je tu samozřejmě nákup přímo té samotné nemovitosti, ať už pro vaše vlastní bydlení nebo k nějakému pronájmu. V současné době nám ceny nemovitostí stále rostou, ale co naopak klesá, tak to jsou úrokové sazby na hypotékách. To, jak rostou nemovitosti, to vidíme tady na tomto grafu od roku 2000 do roku 2017. Červená čára nám ukazuje byty, Tady ta zelená to jsou stavební pozemky, modrá jsou rodinné domy a ta přerušovaná černá index spotřebitelských cen, který by nám vlastně měl udávat zhruba inflaci. Tady vidíte akurát v roce 2008 při té hypoteční krizi finanční propad cen bytů, ale od té doby nám zase rostou. A nebo tady index realizovaných cen starších bytů od roku 2008, před finanční krizí až do současnosti 2020. Modrá čára to je jenom Praha, zelená čára to je byty mimo Prahu a ta červená to je průměr mezi těmi dvěmi. Jo, takže vidíte, že tady ty starší byty třeba do roku 2013 klesaly, ale od té doby už i ty starší byty prostě rostou. A je jedno pomalu, jestli je to v Praze nebo mimo. Tady se to prostě všecko překrývá. Toto je zprůměrované všechno dohromady, ale vy v reálném světě můžete narazit třeba na jednu konkrétní nemovitost, kterou koupíte za super cenu a může to být vaše životní investice příležitost. Pojďme se teďka podívat, jak vypadá graf hypotečních sazeb. Je to tady od roku 2006 a je to tady ta žlutá čára, takže vidíme, že tady to bylo kolem 5% v roce 2004 No a od velké finanční krize 2008-2009 se to postupně snižuje až teďka na současnou hodnotu kolem 2,29. S tím, jak obecně klesají úrokové sazby, projevuje se to samozřejmě i tady u těch hypoték, takže zrovna tady to má, myslím, pozitivní dopad. Já myslím, že tady vidím docela dobrou příležitost, protože ceny nemovitostí vám porostou dále a hypotéky jsou nejlevnější, kdy v poslední době byly, možná ještě třeba o něco spadnou. Takže určitě má smysl si hypotéku teďka vzít a ideálně si ji zafixovat na co nejdelší období. Pokud byste byli nájemníci, platili měsíčně zabydlení tímto způsobem, tak si myslím, že se vám bude meziročně zvyšovat s tím, jak roste inflace. Když to, pokud zafixujete hypotéku na dlouhou dobu dopředu při nízké úrokové sazbě, budete platit pořád stále stejnou částku, zatímco ekonomika třeba dále poroste a budou se i zvyšovat vaše příjmy s tím, jak budou růst mzdy. Ve výsledku byste na tom tedy měli být mnohem lépe s hypotékou, než pokud byste platili nájem. Pořád najdete v České republice lidi, kteří si myslí, že ceny našich nemovitostí jsou předražené a musí zákonitě klesnout, což si nemyslím. Nevidím k tomu jediný důvod, naopak si myslím, že to bude pokračovat stále stejným tempem, jako to bylo do posud. K tomu, aby klesaly ceny nemovitostí v České republice, by muselo dojít jenom v případě, že by zákonitě byla větší nabídka než poptávka. To tu nehrozí, to by se muselo pořádně stavět a v České republice se nestaví. Naopak je tu spousta regulací, která vám to zdržuje, prodlužuje a dělá složitější. Nebo je tu ještě jediná možnost, že by přišla opravdu drsná hospodářská krize, kdy by lidi takzvaně neměli co do huby a museli by odprodávat své byty, domy a stěhovat se třeba do menšího, aby z toho měli aspoň nějaké peníze. Jenomže kdo by v takové době si zasebral hypotéky, aby ty byty od nich kupoval. Já prostě nevidím jediný rozumný důvod, proč by ceny nemovitostí v České republice měly klesat. Dokud se nebude stavět, nic takového se prostě nestane. A proto se určitě vyplatí si vzít hypotéku s rekordně nízkou úrokovou sazbou a zafixovat si ji na co nejdelší možné období. To by tedy byla první možnost, přímá investice do nemovitosti. A pak je tu možnost číslo dvě, to jsou třeba nemovitostní fondy, to znamená nákup podílových listů nějakého fondu, který investuje třeba do komerčních nemovitostí, a nebo potom tu jsou akcie společností REITs, Real Estate Investment Trust, které se obchodují na americké burze. Ceny nemovitostí v roce 2020 opravdu spadly o nějakých 30, někdy i 50 Jenomže to nebylo u bytů a domů k osobnímu bydlení, bylo to u komerčních nemovitostí. A k tomu, abychom se podívali, jak to vypadalo, nám tady poslouží Index Vanguard Real Estate, toto ETF, -ko, který vlastně kopíruje akcie REIT společností v USA. Tady je to pěkně vidět na tomhle zobrazení toho pětiletého vývoje toho ETF, -ka. tady je ten propad na jaře. My se podíváme takto, vidíme, že se jedna akcie prodávala kolem 95 dolarů, pak se to propadlo, někam k 56, což je skoro minus 50%. A během těch následujících jednoho až dvou měsíců se dali dobře nakoupit vyklesané akcie rýt společností za super ceny. COVID-19 tedy v roce 2020 skutečně způsobil propad cen nemovitostí. Jenomže investor se nesměl dívat na byty a domy k bydlení musel se podívat na komerční nemovitosti. A tady je to právě vidět. Kdo tedy nakoupil komerční nemovitosti během března, dubna, května, myslím si, že udělal v dlouhodobém horizontu dobře. Já jsem byl jedním z těch lidí, kteří ji nakupovali. Drtivá většina rýd společností vyplácí dividendy a dali se tady vychytat s dividendovými výnosy kolem 5, 6, 7 nebo i 8 a od té doby ještě i cena jejich akcí poměrně pěkně vyrostla. Byly to samozřejmě některé výjimky. Komerční nemovitosti, jako jsou obchodáky nebo hotely, ty byly zasaženy tím virem nejvíce a tam prostě došlo k tomu, že museli svoji dividendu dočasně zastavit a nevypláceli ji. Některé už pomalu začínají se vracet k tomu normálu, což je docela dobře, ale například i hotely, tam je to ještě hodně problematické. Těch rýt společností ale existuje obrovská plejáda a rozhodně bylo z čeho vybírat. Byly tam velmi dobré kvalitní kusy, které byly schopny vybrat od svých nájemníků i přes tu krizi drtivou většinu nájmu 90-95%, takže v tomto ohledu byly naprosto v pohodě. Myslím, že k realitám by to bylo takhle všechno. Vždycky je tu možnost teďka aktuálně si vzít superlevnou hypotéku, zafixovat si na co nejdelší možné období, nebo jsou tu nemovitostní fondy případně zase nakoupit akcie rýt společností, buď si vybrat nějakou dobrou, která je stále podhodnocená, nebo aspoň férově ohodnocená, případně si vytvořit nějaký watchlist. Půjdeme tedy dále a dalším bodem, který si myslím, že stojí za to zvážit, je jedna z alternativních investic a tou je Bitcoin. Schválně jsem neřekl slovo kryptoměny, ale speciálně jsem se zaměřil jenom na ten Bitcoin, Těch kryptoměn je opravdu obrovské množství. Tady vidíte, jak ten list je velký a to je jenom pouhý jeden list z 83 možných tady na stránce LiveCoinWatch. Celkem 4108 různých kryptoměn. Jo, takže člověk tedy musí opravdu vědět, do čeho investuje. A řeknu na rovinu, že to vůbec není jednoduché pořádně pochopit, o co vlastně jde. Proto bych se raději držel toho nejjednoduššího a nejpopulárnějšího, což je právě ten Bitcoin. A ptáte se, proč zrovna Bitcoin? Je to z toho důvodu, že ty různé centrální banky prostě chrlí nové peníze, tisknou to jak na běžícím pásu, čímž vlastně způsobují inflaci, zatím ne cenovou, zatím je to jenom inflace toho akciového trhu, ale to se mu všechno může do budoucna otočit. A Prostě ten bitcoin vám uchová hodnotu a to z toho jednoho jediného důvodu. Nikdo ho prostě nemůže takzvaně očůrat. Bitcoinu je jenom omezené množství a nikdy ho víc nebude, proto si udrží svoji hodnotu do budoucna. Celkový počet bitcoinů, který existuje, taky 21 milionů. Jenomže některé kusy se ztratily tím, jak třeba lidi vyhodili starý počítač, kde ty nějaké bitcoiny měli, nebo zapomněli heslo k nějaké penížence a tak podobně. Takže myslím si, že jich je teďka dohromady celkem nějakých 18 milionů s tím, až budou vytěženy i ty ostatní kusy. V současné době se teďka pohybuje cena za jeden bitcoin kolem 26 tisíc dolarů. Nicméně, tady je dobré vědět, že vy nemusíte vždycky kupovat jeden celý bitcoin, můžete držet třeba 0,0001 bitcoinu. Tím pádem můžete nakoupit bitcoin i třeba za 100 dolarů, za 100 euro nebo i třeba za 1000 korun. I to je prostě možné a tím pádem takhle držíte i nějakou tu malou část. Stejně jako když kupujete zlato, tak nemusíte koupit celou cihlu, můžete koupit třeba nějaký Malý kovový plíšek nebo třeba nějakou malou minci. Jo, takže podobné je to u toho Bitcoinu. Ten samotný nákup si myslím, že je docela jednoduchý. Možná si dokonce troufnu tvrdit, že je to v dnešní době jednodušší než koupit třeba akcie Microsoftu nebo Apple nebo něco podobného. Existuje spousta různých internetových nebo kryptoměnových směnáren, různých burs. Já třeba sám používám Bitstamp, ale jejich spousta různých druhů. Dokonce máme po České republice takové ty automaty, které stojí venku na ulici, když tam můžete ten Bitcoin koupit. Toho Bitcoinu bude vždycky jenom omezené množství. Nikdy ho nebude více, tak jako si centrální banky tisknou prachy. Takže v momentě, kdy si toho začnou více všímat velcí investoři z řad nějakých společností nebo investičních fondů, tak ta cena začne teprve opravdu růst. V současné době by vás 0,01, tedy jedna setina bitcoinu, stála zhruba nějakých 7 tisíc korun. Někteří velcí institucionální investoři si právě myslí, že díky tomu omezenému počtu bitcoinů v oběhu by mohla jeho cena být mnohem vyšší. A říkají částky od 250 až do 400 tisíc dolarů. A to všechno v horizontu mezi roky 2025 až 2030. Dokonce si myslím, že i cena 1 milion dolarů za bitcoin není nic nereálného. Jak už jsem říkal předtím, 0,01 bitcoinu vás teďka stojí nějakých 7 000 korun. Pokud by jeho cena byla 250 tisíc dolarů, tak z těch 7 tisíc budete mít nějakých 2,5 tisíce dolarů, což by mohlo být nějakých 40 tisíc korun. Pokud by byl bitcoin za 400 000 dolarů, tak 0,01 bitcoinu je 4 000 dolarů, což už by bylo nějakých 80 až 90 tisíc korun. Když by se cena Bitcoinu dostala na 1 milion dolarů, což si myslím, že je klidně možné během 10 let, tak ten 0,01 Bitcoinu, který teďka koupíte za 7 tisíc korun, by měl hodnotu 10 tisíc dolarů. Když to vynásobíte současným kurzem 21, tak by to dělalo 210 tisíc. A to si myslím, že hodně dobré zhodnocení. Na Bitcoin budu v budoucnu dělat samostatné video, takže tím se asi teďka nebudeme nějak více zabývat. Rozhodně si myslím, že je to docela dobrý způsob, jak si rozšířit vaše portfolio o nějakou alternativnější investici, která by ale do budoucna mohla mít opravdu vynikající výsledky. Vůbec se tedy nebojte toho, že je tady vysoká částka, vysoká cena vy můžete opravdu koupit 0,01 bitcoinu nebo ještě i méně. Je to dělitelné dále. A v momentě, když jsou teďka předražené akcie, tak možná ten bitcoin je docela dobrý způsob, jak z minima peněz do budoucna vytřískat maximální možné zisky. Pozor, ještě jedna velice, velice důležitá věc. Dejte si bacha, kde ten bitcoin kupujete. Aby to byla prostě nějaká velká známá ověřená burza nebo nějaká směnárna, Třeba Coinbase, Bitstamp a spousta dalších. V žádném případě nedávejte svoje peníze nějakým třetím stranám, nějakým zprostředkovatelům nebo nějakým hňupům, kteří se vám budou objevovat v reklamách na Facebooku, na sociálních sítích, na Google, že vám ten bitcoin zhodnotí sami. O ty prachy prostě přijdete. Ten bitcoin si můžete koupit sami. Je to jednoduché, jednodušší to ještě nikdy nebylo. Není teda žádný důvod k tomu, aby to dělal kdokoliv za vás. Pokud od toho bitcoinu očekáváte, že jeho cena se dostane na 100 000 dolarů, 200 000, půl milionu nebo milion dolarů, je nesmysl, aby za vaše peníze vám ho někdo trajdoval. Prostě ho jednoduše kupte, podržte ho a pak ho se ziskem prodejte. V tomto odvětví se to jenom hemží podvodníky, kteří vám slibují zhodnocení desítky procent i během měsíců, ne během let, ale i během měsíců. No a vždycky se najdou lidé, kteří jsou líní, hloupí a hamižní a skočí jim na to. Možná jste si to všimli i v komentářových sekcích u některých YouTube videí. Vždycky je tam takové vlákno, mluví tam nějaký člověk a pod tím třeba 10 lidí komentuje a výsledek je to, že si máte předplatit službu nějakého tradera, který vám vaše prachy zhodnotí. Jsou to umělé postavy, které neexistují a tak to tam vlastně prezentují svoji reklamu na ten způsob, jak vás obrat o peníze. Znovu tedy opakuji, normálně si otevřete účet u nějaké ověřené kryptoburzy, je to jednoduché, nakupte si tam ten bitcoin sami a nenechte, aby vám to zpravoval nějaký jouda. K bitcoinu je to takhle ode mě teďka všechno, v budoucnu na něj asi udělám specializované video, přejdeme tedy dále. Potom tu máme investici do zlata. Tady to bude jednoduché, vezmu to zkrátka. je radšej Bitcoin. Opravdu si myslím, že Bitcoin je mnohem lepší alternativa než zlato. Nakoupíte ho raz dva, prodáte ho raz dva bez nějakých poplatků a nemusíte vůbec jednat s nějakými šmelináři. Co jsem viděl všechny prodavače zlata, tak to jsou takový starý strejci, všichni vypadají jak vexláci. Hrozně nepříjemný lidi, kteří jenom se snaží prodat za každou cenu to zlato, aby z toho měli zisk. Vůbec, vůbec se mi nelíbí a vůbec s nimi nechci mít nic společného. Nakonec tu potom máme další možnost, jisté investice, a to je rozjet si vlastní biznis. To je něco, do čeho se můžete pustit v podstatě kdykoliv a je úplně jedno, jaká je ekonomika, jestli akciový trh na maximech nebo na minimech navíc je to něco, co máte vždycky pod kontrolou, je to jenom vaše a když se vám dobře daří, tak není problém vlastně zdvojnásobit svůj biznis třeba za rok, za dva a mít zhodnocení kolem 50, 70, 100%. Není problém. I to je prostě možnost, jak investovat svoje peníze. Já myslím, že pro dnešek by to takhle bylo všechno. To jsme takhle projeli některé možnosti investic pro rok 2021. Samozřejmě Najdete jich celou řadu, jsou tu některé, které jsme ani nevýjmenovali. Takže už je to potom na vás, jak se každý zařídíte. Já bych vám tímto tedy poděkoval za pozornost při sledování dnešního videa, dejte like, subscribe, pošlete video kamarádům, sdílejte ho a uvidíme se u dalšího dílu. Mějte se hezky a nashledanou. Na závěr bych chtěl upozornit, že videa na tomto kanále v žádném případě neslouží jako investiční doporučení. Všechna videa i zde jsou tvořena jen a pouze pro vaši zábavu. Pokud vás toto video bavilo, dejte like a subscribe. Pokud byste rádi podpořili tvorbu finančně, zde i v popiscích videa najdete číslo účtu, kam můžete zaslat příspěvek. Jakýkoliv dotaz můžete směřovat na můj e-mailovou adresu taktéž v popiscích videa. Děkuji za pozornost a uvidíme se u dalších dílů. Hodně štěstí při budování vašeho bohatství.